Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Welcome back everybody for the last and final day. Thanks for staying and not running away from the cold and the rain. So today we'll do a whole bunch of different fun things. First of all, if you're smart, please turn your smartphones into silent mode. And please switch off your children and whoever else. Finish eating your lollipops and your chewing gums and your fingernails or chewing on your mind. But if it helps you keeping awake, that's okay. You can continue doing all these things. Om Ajnana-timirandasya Gyananjana-shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya-manobhistam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa-kiramayam Dadati Svapadantikam Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasari Gaur Bhakta-vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mukam Protivanov Pangum Nangayate Girim, Yat Kripadamaham Vande Sri Gurudintaranam, Paramananda Madhavam Sri Chaitanya Ishwaram, Vanchakalpatarubhyascha, Kripasindhubhya evacha, Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So Maharaj, having set the mood, today's our final day, so we'd like to conclude in a similar line of points that he has already mentioned in his seminar this morning. Takže dnes poslední den a my chceme zmínit stejné body, které on zmiňoval ve semináři dneska. Golokera Premadana Harinam Sankirtan. This Harinam Sankirtan movement is coming directly from the spiritual sky. Toto Sankirtanové hnutí přichází přímo z duchovního nebe. There is no import or export in the spiritual world. Tam není žádný jako because that place is perfect, it is complete. Protože to místo je dokonalé. But at the same time, Krishna has descended in the form of the holy name and as Srimad Bhagavatam, Bhagavad-gita, and through the teachings of the acharyas. A Krishna se stoupil v podobě svého svatého jména Bhagavatamu a učení předešlých acharyů. Especially in this age of Kali, there is no incarnations usually. Zvláště v tomto věku Kali nejsou žádné inkarnace obvykle. Because it is not a very bright age. Není to moc zářivý věk. Manda samanda matayo manda bhage upadrita. People are short-lived, they're disturbed, and they're always agitated. Lidé žijou krátkou dobu, jsou rozrušení a pořád jsou něčím agitovaní. Have you ever noticed this? Have you ever remarked this? Někdy jste si to všimli taky? Or is it just me? Nebo jsem to jenom já? You're always slightly disturbed. Always. Pořád jsme trochu něčím rozrušení. So that's the nature of this age. Not a very good age for meditation and spiritual practice. To je povaha tohoto věku, není to moc dobrý věk na meditaci a duchovní praxi. So Vyasadeva wrote down all the four Vedas, the Vedanta Sutra, the Mahabharata, but he was not feeling satisfied. Vyasadeva sepsal 4 Védy, Vedanta Sutru, Mahabharatu a pořád se necítil spokojený. So what do you do when you're not feeling satisfied? A co uděláte, když se necítíte spokojení? You ask your guru. Zeptáte se guru. So he asked, and Narada Muni told him it is because you have not sufficiently glorified Krishna. Tak on se zeptal a Narada Muni mu řekl, že je to kvůli tomu, že nedostatečným způsobem oslavoval Krishnu. In the same way, very often as devotees, we're doing everything we're supposed to be doing, but we're not feeling very satisfied. A stejně tak i my jako oddaní děláme ty různé věci, které máme dělat, ale necítíme se příliš spokojení. Because unless we actually glorify Krishna in a direct way, that satisfaction is not appearing in our heart. Protože pokud nezačneme, skutečně neobjevujeme Krishnu přímým způsobem, tak
ta spokojenost v tom srdci nenastane. I was giving Sunday feast lecture in Kiev. About 500 devotees were there and guests. V Kyjevu jsem dával nedělní přednášku, bylo tam asi 500 poddaných hostů. And one 11-year-old girl, she asked me a question. A 11letá dívka se mě zeptala na otázku. She said she has all of Prabhupada's books, but 4 volumes of Bhagavad-gita is missing. Ona se mě zeptala, říkala, že má všechny Prabhupádovy knížky, ale 4 díly Bhagavata mu chybí. So she wanted to know how she can complete her series, because books are quite expensive there, and she's an 11-year-old girl. She doesn't really have money. A ona chtěla vědět, jak to může jako doplnit tu svoji sérii, protože knihy jsou drahé a ona nemá zrovna moc peněz jako 11letá dívka. So I gave her some ideas how she can collect these 4 books. A já jsem dal nějaké nápady, jak může takhle nakolektovat na ty knihy. And then she told me the story how her mother is selling prasadam. A pak mi řekla příběh, jak její matka prodává prasáda. She's selling samosas on the marketplace. Prodává samosy na tržišti. And that old lady which has supplied the cheese which is inside those samosas. A ta stará dáma, která dodává ten sýr, který je v těch samosách, She died 2 weeks ago. tak před 2 týdny zemřela. But the 11-year-old girl said, I know that this old lady will get very good next birth. A ta 11letá dívka říkala, no ale já vím, že ta paní dostane velice dobré zrození. I said, how can you be so sure? A já jsem se zeptal, jak se může být tak jistá. She said, because she always gave best price for the cheese. No, protože ona nám za ten sýr dávala vždycky tu nejlepší cenu. And she bought a book from this girl. A koupila si od té dívky knihu. So I was wondering, how can an 11-year-old girl have so much faith in Prabhupada's books? Tak jsem si říkal, jak může mít taková malá dívka tak pevnou víru ve Prabhupádové knihy. Usually 11-year-old girls or boys are interested in different type of things, not so much Srimad Bhagavatam. Většinou 11letí kluci a holky se zajímají o různé věci, ale není to moc Srimad Bhagavatam. But that was her meditation. Ale to byla její meditace. And here we are, grown up for the most part. A tady jsme už vyrostlí z větší části. How much taste do I have for Srimad Bhagavatam? Kolik chutí mám já pro Srimad Bhagavatam? How many days go by without, reading and without studying, and we think, oh, I'm still walking, I'm still surviving, I can manage. I kolik dnů plyne, když přestože nečteme Srimad Bhagavatam a říkáme si, jak pořád můžu ještě chodit, pořád to ještě zvládám. We should make a very clear plan how we can read Prabhupada's books every day. Měli bychom mít jasný plán, jak studovat knihy Šrily Prabhupády každý den. Srila Prabhupada said, I only have one criticism to my followers, that is, they do not read my books enough. Prabhupáda říkal, že má jedinou stížnost na své následovníky a to je, že nečtou dostatečně jeho knihy. Prabhupada would hear his own books. Devotees would read him from his own books. Prabhupáda naslouchal ze svých vlastních knížek, které mu je předčítali. He said that these books have been directly spoken to me by Krishna. On řekl, že tyto knihy mi byly přímo nadiktovány Krishnou. And one reporter, he said, how do you mean? A jeden reporter, on řekl, jak to jako myslíte? And then one devotee was trying to explain, what Prabhupada wants to say is that Krishna gave him the intelligence, and with the intelligence he wrote the books. A jeden organist tam snažil celý vysvětlit tomu novináři, že Krishna ve skutečnosti on dává Prabhupádovi inteligenci a po prostřednictvím této inteligence Prabhupáda píše ty knihy. And Prabhupada said no. Prabhupáda řekl ne. Krishna directly, he has dictated me the books, and I have simply written it down. Krishna přímo mi je nadiktoval a já jsem to jenom zapsal. Because these Bhaktivedanta purports, this is Srila Prabhupada's devotional ecstasies. You can see when he translates how he goes into deep meditation and he's in deep union with Krishna. And Krishna is revealing to him this knowledge. Tyto Prabhupádovy významy jsou jeho duchovní extází a můžeme vidět, jak Srila Prabhupáda se hluboce koncentroval, když překládal knihy a naslouchal tomu, co mu Krishna říkal. Usually when you give a talk or a seminar or you write something, you want to know who's the audience. Obecně, když chcete dávat nějaký seminář nebo někomu mluvit nebo něco napsat, tak chcete vědět, jaké je to publikum, pro které to je. But Prabhupada's audience was the whole world. A Prabhupádovo publikum bylo celý svět. There's scholars, professors, there's devotees, there's simple people, there's intelligent people, there's illiterate people.
učenci, běžní lidi, oddaní, karmí, vzdělaní lidé, nevzdělaní lidé a tak dále. So how do you explain this highly esoteric, elevated topic so that everybody can understand and everybody will appreciate it? Takže jak vysvětlit tyto vysoce ezoterická témata takovým způsobem, že to každý může pochopit a zároveň, že to každý může ocenit. Well, I don't know how, but Prabhupada has done it. Já nevím jak, ale Prabhupada to udělal. And the scholars are satisfied, the devotees are satisfied, the simple people are satisfied, even the illiterate people. They look at the pictures and they say, this looks nice, I want to have these books. My kids will read them. Takže učenci jsou spokojení, oddaní jsou spokojení, obyčejní lidé jsou spokojení, dokonce i nevzdělané lidé jsou spokojení, když neumí číst, tak aspoň se podívají na obrázky a řeknou si, to je fakt pěkné, to bych chtěl mít taky. I was just in West Africa and more like a third or half of the people are illiterate, but still they were buying books for their children, for their relatives. A když jsem byl teďka v té západní Africe, tak třetina až polovina lidí jsou negramotní a přesto si kupovali ty knížky aspoň pro své děti a tak dále. So yesterday when I said that the first set I distributed was door to door, that was not correct. So I want to correct that. Včera jsem říkal, jak jsem rozdal první set, když jsem šel ode dveří k dveřím, to ve skutečnosti tak nebylo, takže to teďka musím opravit. The first full set I distributed was when I purchased the books for myself. I distributed the books to myself. Ten první set, který jsem jako takto distribuoval, byl ten, který jsem si koupil pro sebe a distribuoval jsem o sobě. Because charity starts at home. Protože ta dobročinnost začíná doma. If you don't have it, you can't give it. Když nemáš, nemůžeš dát. So if your case, you're wondering why we have put all the books here. Tak si můžete tady říkat, proč jsme tady dali všechny ty knížky. It's because we would like to inspire you to take a full set of Prabhupada's books into your own home. Protože vás chceme inspirovat, abyste si pořídili celý set Prabhupádových knih do svého domova. These books are deities. Tyto knihy jsou božstva. They're not different from Krishna. Neliší se od Krishny. You can offer puja, arti. Můžete jim dělat arati. You can offer prasadam. Můžete jim pray prasadam, můžete se k ním modlit. That's what we do every day. To je, co děláme každý den. They're not different from Krishna. Neliší se od Krishny. So, Krishna Swadharma Bhagavate. Krishna, when he left this world, all the religious principles have taken shelter in Srimad Bhagavatam. Když Krishna opustil tento svět, tak všechny náboženské principy přijali útočiště ve Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam Puranam Amalam Yad Vaishnavanam Priyam. It is the ripened fruit on the Vedic literature, on the tree of all these literatures. And it is more sweet because Shuka the parrot has also tasted it. Srimad Bhagavatam je zralým plodem na stromu poznání védské literatury a je ještě sladší díky tomu, že on byl nakousnut papouškem Shukadevem. All the acharyas have commented on Bhagavatam, and Prabhupada has taken all their Mahaprasad and he has combined it, he has condensed it in his Bhaktivedanta purports. A Šla Prabhupada vzal všechny ty významy acharya a všechno to zhustil do té esence, do svých bhaktivedantových výkladů. So this is very highly potent. This is very special kind of potency. Takže jsou velice mocné, je tam velice zvláštní druh síly. So we should all have a full set of Prabhupada's books in our home. Všichni bychom měli mít celý set Prabhupádových knih ve svém domově. Prabhupada said every gentleman and every lady should have a full set of Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita in their home. Šla Prabhupada říkal, že každý gentleman a každá dáma by měli mít plný set Prabhupada Srimad Bhagavatam doma. So you're all gentlemen and ladies. Tak všichni tady jste gentlemani a dámy. Now these books are very inexpensive. A ty knihy jsou velice levné. Bhagavatam is maybe 3,000 krona and the CCs how much? No. 2.5. So for 5.5, for 6,000 you get everything. Takže Bhagavatam je 3,000, za 2,500 Chaitanya Charitamrita, takže za 6,000 máte všechno. Everything, I just don't have the money now. Tak já teďka nemám ty peníze. That's okay. To je v pořádku. We trust me. My vám věříme. Put your name down, give 500 or 1,000, and then every month you give 500. You take it from your local center like that. We discussed with the leaders yesterday. It's possible. You can do like this. Takže my vám věříme, takže můžete teďka dát 500 nebo 1000 a odníst si set a postupně potom každý měsíc dávat 500 a můžete každý ve svém lokálním středisku tímto způsobem si pořídit svůj set. Diskutovali jsme to včera se všemi lídry. Many people may not have 6,000 crowns, but they can give 500 every month. And after 1 year, all the books are paid.
A mnoho lidí nemá 6 000 takhle naraz, ale každý může dát 500 za měsíc a za rok je potom všechno zaplaceno. But first there has to be a desire. Yes, I would like to have these books in my hand. A nejdříve ze všeho tady musí být touha, já bych chtěl mít tyto knihy doma. Otherwise we think, oh, so many books, it's so heavy to carry. Jinak si říkáme tolik knih a tak těžký to odnést. And where will I put them? A kam je vůbec dám? There's no space. Nemám žádné místo. And it was always the most blissful when you go door to door and you sell somebody a set, then you go to their library and they say, well, there's no place. And say, we make place. And you go to the best place and you take out, you know, like 1.5 meters of books, and then you put the books there. Or wherever the TV is, you know. So in case you have a TV, just open the window and throw out your TV. Make sure nobody's downstairs. Just kill your TV. And your quality of life will increase by a few 100%. Takže to byla vždycky ta nejvažnější věc, když jsme rozdávali od dveří ke dveřím, tak když jsme prodali set, tak jsme šli osobně s tím setem jim to dát do knihovny a oni říkali, no ale tak tady není žádné místo, a tak uděláme pro to místo, a tak v tom nejlepším místě 1,5 metru knih se takhle vyhodí ven, vloží se tam Bhagavatam, anebo místo toho místa, kde mají televizi, a pokud ještě náhodou někdo z vás má televizi, tak ji můžete vyhodit z okna. Jenom si dávejte pozor, abyste někoho dole netrefili, zabijte jenom tu svoji televizi a kvalita vašeho života se definitivně zvýší. Why we're here? Because we want to increase our happiness. We want to increase our quality of life. Jsme tady, chceme zvýšit naše štěstí a kvalitu našeho života. Quality of life means substance. Kvalita života znamená podstata. So all the other things which are distraction, which are botheration, which are annoying, we should reduce them or eliminate them. Všechny ty věci, které nás nějakým způsobem odtahují od té podstaty, tak bychom je měli snížit a odstranit. For the most part, I'm not using mobile phone anymore, and my quality of life has increased like anything. Z větší části už teďka nepoužívám mobilní telefon a kvalita mého života se opravdu zvýšila. Now you may say, I require for my service. A někdo může říct, potřebuji ty pro svou službu. Okay, but try to minimize. Dobře, ale snaž se to zminimalizovat. No mobile phones before breakfast. Žádný mobil před snídaní. Tak to je možné. Just only after 9 o'clock. Až po 9. hodině pouze. No internet before breakfast. Žádný internet před snídaní. Don't worry, the world is still there. Nebojte se, svět tam pořád je. Your messages are still there. Vaše zprávy jsou tam taky. And there will be more messages for you. A bude tam více zpráv pro vás. So you can be very happy. Oh, 10 people want me. That's so nice. Budete být velice šťastný. 10 lidí mě potřebuje, to je úžasné. You are here in Czech and Slovak, you're very intelligent, so use your intelligence to increase your Krishna consciousness and your quality of life. Tady v Česku a Slovensku jste velice inteligentní, tak použijte svoji inteligenci, abyste zvýšili kvalitu svého duchovního života. But what do we value? What's important to us? Ale v čem my máme ty hodnoty, co je pro nás důležité? I was 15 years old. I have saved up money for a few summers from distributing newspapers. I was a paper boy in my neighborhood. And also I was working for 2 flower stores to deliver flowers. Takže jako kluk jsem si šetřil peníze z toho, že jsem roznášel noviny po různých sousedech, a taky jsem pracoval pro 2 květinářství a roznášel jsem květiny. And I saved up $500, a lot of money then, 84. And I gave all that money to the devotee who gave me the set. A měl jsem $500, což bylo v tom 84. roce opravdu hodně peněz, a všechno jsem to dal oddanému, který mi za to dal set. Best investment I've ever made in my whole life. Nejlepší investice v celém mém životě. You try it out. Tak to zkuste. See what happens. Uvidíte, co se stane. Because these books are really magic. Protože tyhle knihy jsou opravdu zázračné. And initially we may not understand everything because there's a lot of names and a lot of concepts and a lot of philosophy, and it may be a little bit beyond our reach. A možná na začátku nebudeme schopni všechno pochopit, že je tam hodně jména, hodně konceptů, hodně filozofie, a může to být mimo náš dosah. The devotees told me, just read out loud. Oni mi řekli, jenom čti nahlas. So I just went to the park every afternoon after school, and I was reading from Bhagavad-gita and from first canto. Half hour each or 1 hour each, however much time I had, loud. After a while it became clear. Tak já jsem od Ani mi řekla, že čtu nahlas, tak jsem šel do parku vždycky po škole
a četl jsem Bhagavad-gitu a Šrímad Bhagavatam nahlas půl hodiny, hodinu každý podle toho, kolik jsem měl času a postupně věci začaly být jasné. Shrimvata Sakata Krishna Punya Shravana Kirtana Hridyantaksto Yabadrani Vidunoti Suritsatam. All the unwanted things, all what is troublesome to the heart will become washed away, will become eradicated. A je řečeno, že všechny nechtěné věci, které jsou problémy v srdci, tak budou takto odstraněny. And when we are moving towards Krishna, Krishna starts moving towards us in a big way, because he is Urukrama. He has big step. Takže jakmile začneme se pohybovat směrem ke Kršnovi, Kršna začne se přibližovat směrem k nám velkým způsobem, protože on je Urukrama, má velké kroky. Now I'm sharing these stories with you because I want to illustrate, I want to show how even a foolish person, a young kid like me, can become attracted and absorbing Krishna consciousness. Tak já tady s váma sdílím tyto příběhy, protože vám chci jenom vysvětlit, že i hloupé dítě jako já může takto přijít k vědomí Kršna, být přitahováno. I've done many things in my life that I'm not so proud of. Udělal jsem ve svém životě hodně věcí, na které nejsem pyšný. But Krishna has always called me closer. He has always kept me very much close. Ale Kršna mě vždycky přiváděl blíže a udržoval mě vždycky velmi blízko. Just like in my former ashram, twice it happened. I wanted to go on vacation because that's what you do in summertime, right? You work hard and then you go to vacation. Tak jako jsem předchozím ashramu jsem dvakrát chtěl jet na dovolenou. To je, co děláte, že? Těžce pracujete a pak chcete jít v létě na dovolenou. So I was living in Switzerland and I thought, let's go to Italy because Italy is a nice place. Tak jsem žil ve Švýcarsku a říkal jsem si, tak pojedeme do Itálie, to je taky pěkné místo. So both times, as soon as I arrived and I checked into the hotel with my family, Pokaždé, když jsme přijeli a tak jsme se nastěhovali do hotelu se svou rodinou. one time I hear the sound, ching ching ching, ching ching ching, ching ching ching, and I'm like, huh? This sounds familiar. And I opened the windows, and there is Padayatra in the same village that I just checked into the hotel. A tak jsem říkal, to zní nějak jako povědomě, slyšel jsem takový zvuk cing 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 a tak jsem otevřel okna a najednou vidím, že v té vesnici, kam jsme přišli jako na hotel, tak tam je zrovna Padayatra. And one lady, she was already down at the reception with books, trying to sell books to the hotel owner. A už tam byla na recepci jedna oddaná a snažila se tam prodat knížky. So Krishna was telling me, I'm already here. Krishna mi říkal, už jsem tady, Don't forget me. nezapomeň. So what to do? Okay, I went downstairs, talked to the devotees, I went to their camp, we took prasadam, we went on Harinam, and it was beautiful. To jsem říkal, no tak co dělat? Tak jsem šel za oddanými, šli jsme do jejich tábora, přijmuli se prasádám, šli jsme na Harinam a bylo to úžasné. Another time also I went to another place and I check in, I go to the room, I open the windows and I look out and I see a devotee with a big stack of books just in front of the street. Po druhé znovu, tak jsme se ubytovali, otevřu okno a podívám se, tam vidím oddaného, jak má celý komín knížek. So I go downstairs, I talk to him, who are you, what do you do, and we have a nice little discussion. I try to encourage him. A já jsem tam šel, popovídal jsem se s ním, co dělá a tak dále. A snažil jsem se ho nějak povzbudit. And then I gave him a donation. Dal jsem mu příspěvek. And then he said, yeah, I can't just take money for nothing, so he gave me books. A on říkal, já nemůžu si vzít peníze jen tak mi dal knihy. And I said, no, I want to give you money, so I gave him more money, so he gave me more books, I gave him more money, he gave me more books. At the end I had the books and he had all the money. Já jsem mu dal víc peněz, on mě dal další knížky, já jsem dal další peníze, on mě dal další knížky a na konci já jsem měl ty knihy a on dal všechny moje peníze. I have seen this before. I know how this works. So what do I do now? Well, I go on Sankirtan. So I just went around and started selling all the books. Takže já jsem říkal, no to už jsem někdy zažil, já vím, jak to celý vlastně funguje. A tak co s tím budu dělat? No tak jdu na Sankirtan a začal jsem tam rozdávat ty knihy. So even though sometimes we may try to forget Krishna in some way, but Krishna is always right there. Někdy se můžeme nějakým způsobem snažit zapomenout na Krishnu a tak dále,
ale Krishna je pořád tam. Because in CC, end of Madhya Lila, Prabhupada writes in the purport that Krishna is responsive. Krishna responds to the desire of his devotee. Na konci Madhya Lily Šrila Prabhupada vysvětluje, že Krishna odpovídá svému oddaném. I was sitting in Vrindavan, Krishna Balaram temple, Srimad Bhagavatam class, trying to pay attention. Na lekci seděl jsem na přednášce v Krishna Balaram mandiru a snažil jsem se dávat pozor. And besides me was Vishal. Vedle mě byl Vishal. Vishal is a Prabhupada disciple. He's short and quite strong. A Vishal to je Prabhupádův žák, je takový nízký a hodně silný. And he distributes books on the trains. He goes from Mathura to Delhi and back to Mathura, and he distributes books on the trains. A on rozdává knížky ve vlacích, vždycky jezdí z Mathury do Delhi a zpátky do Mathury a takhle rozdává knihy. So I was sitting next to him. A seděl jsem vedle něj. And he looks at me. On se na mě podíval. And he smiles. Usmál se. So I smiled back. Tak já jsem se taky usmál. And then he hands me 3 small books. A on mi takhle podal 3 malé knížky. And I take it. A já jsem je vzal. And I look at it. A podíval jsem And se na then I ně. look at him. A podíval jsem se na And then he něj. says, give me a donation. A on říkal, dej mi příspěvek. I said, Vishal, Já říkám, Vishal, this is Vrindavan. tohle je Vrindavan. We're in Bhagavatam class. Jsme na Bhagavatam lekci. You can't do this. And he says, I can't help it. Já se nemůžu pomoct. It's my nature. To je moje povaha. Okay. Tak jsem tam vzal jsem si knížky. And I go out in front of the samadhi, I catch some people from Delhi and I sell them the book. Tak jsem šel takhle před samádky a tam jsem chytil nějaký lidi z Delhi a prodal jsem jim ty knihy. So at one point you may feel like that this power, this potency is stronger than me, than my own desire. It dominates my life. Potom prostě zrealizujete, že tato energie, tato síla je silnější než já a dominuje nad mým životem. But that's exactly what we want. Ale to je přesně to, co chceme. We want to be enthused, enthusiastic. Entheos means to be filled up with God, with the divine energy of God. My chceme být nadšení, chceme být naplněni božskou energií Boha. We're not thinking anymore, oh, what will I eat today? Oh, where will I sleep tonight? Oh, what does this person think about me? Oh, what did that fellow talk about me? Takže nechceme přemýšlet, co budu dneska jíst, kde budu spát, a co si tam o mě myslí a co tam o mě řekli. If we're inspired, if you're enthusiastic, we'll just look, where can I give Krishna? Where can I engage in Sankirtan? A když jste nadšení, tak budete jenom sledovat, kde můžu dát Krishna, jak se můžu zapojit do Sankirtana. That was Srila Prabhupada's mood. To byla nálada Šrily Prabhupády. Naivod Vijaya Paraduratia Vaitaranyasta Virigayana Mahamrita Magnachita Shochetitom Kuchetu Se Indiartam Maya Sukhayam Baramudva Hato Vimudhan. Prabhupada was always absorbed in the mood of Prahlad Maharaj. Šrila Prabhupáda byl neustále pohrožen v náladě Prahlada Maharáže. All these people, they're fools and rascals. They're suffering because they're forgetful of Krishna. Všichni tito lidé jsou jenom hlupáci a deribáci a trpí, protože zapomněli na Krishnu. Let me help them by giving them Krishna. Tak nech mu pomoci tím, že jim dám Krishnu. That was Prabhupada's meditation. To byla meditace Šrily Prabhupády. And that's why he tirelessly worked to give us these books. Proto bezúnavně se snažil rozšiřovat tyto knížky. So we should not take this for granted. Neměli bychom to brát jako samozřejmost. Because in many places they do not have such wonderful books. Protože na mnoha místech nemají tak úžasné knihy. But here, voila, you got all the books, practically speaking. Ale zde, voilà, máte všechny knížky prakticky. So I will show you a little clip about how book distribution started in Russia. Tady vám ukážu takový malý klip, jak začalo rozdávání knížek v Rusku. I told yesterday how Prabhupada went in 71 and he left one Bhagavad-gita in Russia. Řekl jsem včera, jak Prabhupada tam jel a nechal tam jednu Bhagavad-gitu v Rusku. And that book was read, it was copied, it was shared by so many hundreds and thousands of people. A ta kniha byla čtená, sdílena, kopírována mezi stovkami a tisícemi lidí. But then in 1989, Brahma Muhurta, he heard on BBC International Radio. Ale potom v roce 89 Brahma Muhurta slyšel na BBC mezinárodním rádiu. That now you can actually import religious books into Russia. Že nyní můžete importovat náboženské knihy do Ruska. So he printed 200,000 Mahavik books and he shipped them from Spain to Russia. Vytiskl 200 000 mahavelkých knížek a poslal je ze Španělska do Ruska. But on the border
between Poland and Russia, they were stopped because the border guys did not know that there is a new law that it's legal to import books. So they just stopped the trucks for 2 weeks. Ale na hranici mezi Polskem a Ruskem ty celníci zastavili celou tu dodávku, protože nevěděli, že už je nový zákon a že je to povolené, takže tam stáli takhle 2 týdny. And finally, after 2 weeks, they allowed the books to go to Moscow. But in Moscow, the customs guys, they confiscated them and kept them in their warehouse. Ale takže potom nakonec byli propuštěni a mohli jet s těma knihama až do Moskvy, ale tam ti, kteří se o to měli postarat, tak ve skutečnosti jako zabavili a byly zabaveny ty knihy a drželi je. Can you imagine, before 1989, everything was underground, everything was illegal. People would just copy books, read books, Xerox copy. 89 všechno bylo zakázané, lidi to museli jenom potají, jako si kopírovat a tak dále. I have a very good friend, he risked his life. He bought on the black market a printing press and paper and ink, and he, in the night, got this whole stuff into his house and started printing Prabhupada's books, and with his car he was driving all over Soviet Union to distribute books to all the different centers and devotees. Always risking his life because so many police checkpoints. Jako si pamatuju jednoho, který měl prostě ten inkoust a ten papír a tak dále, v noci kopíroval ty knížky a pak je rozvážel po celém Sovětském svazu a riskoval svůj život, protože všude to bylo hlídáno. Few times they checked him and he had to run away. He had to just disappear into the forest. A několikrát ho kontrolovali a on prostě musel utíct a zmizet v lese. Just leave the car, leave everything behind, just run. Jenom zanechat auto a všechno a jenom utíct. So this is Moscow 89. To je Moskva 89. Takže tady je ten sklad. These are all the books in the custom warehouse. To je všechny ty knihy, kde jsou uskladněny v tom. Ty náboženské knihy můžou být teďka volně dováženy do naší země. Ale když se najdete proč 200 000 kopií staré literatury nazvané Védy, jsou takhle drženy. This is Boris Yeltsin, he gets his book. Ten Boris Yeltsin dostává svou knihu. Takže to je sovětské ministerstvo vnějších věcí. So all the devotees are demonstrating. Oddaní demonstrují. There was only 100 devotees in the whole Soviet Union. Tam bylo v celé Sovětském svazu bylo jenom 100 oddaných. Takže policejní auto se speciálním číslem. Dáte nám nějakou definitivní odpověď, co se týče těch ruských knížek? Slíbili jste, že nám odpovíte během 10 dnů a 10 dnů už uběhlo. No pořád to zvažujeme. Ještě to nebylo rozhodnuto. A jak dlouho to ještě budete zvažovat? V budoucnosti vám řekne. Jinými slovy říkáte, že zákon byl překročen? Říkáte, že to má být všechno děláno podle zákona. A potom řeknete, že v budoucnosti uvidíte. Já nechápu, jak nemůžete prostě se probudit a začít následovat nové trendy. Dívám se na vás, vypadáte jako dinosaurus. Jste hodně pozadu, 100 let pozadu. Když se podíváte na televizi, měli byste se dívat trošku pozorněji. Podívejte se, jaký je ten trend. Nemůžete to nějak... Jste úplně jako ostuda. This is Premavati. Ten Premavati. She was in jail and she lost her baby in jail. Ona byla ve vězení a tam ztratila své dítě. And she's preaching, this is in court. A ona káže, a tohle je u soudu. And she's preaching to the judges. A tam káže těm soudcům. And very determined. Velice odhodlaná. And he's accepting. A on to přijímá. Thank you very much for teaching me. Děkuji za to, že mě učíš. Za mě může pomoct.
This devotee's name is Yamaraj, the one with Chant. These are the old guys. Aditi Duka. A obě strany měly respektovat sovětský zákon. Potom jedně potom dosáhne úspěchu a vytoužených výsledků. Jste by neměli kontrolovat import Hare Krishna knížek. A že ty celníci znásilňují ten zákon. Po 2 měsících demonstracích knihy byly uvolněny v říjnu 89. So for 2 months, every day they demonstrated on the street. 2 měsíce každý den demonstrovali na ulici. Before the books were shipped from Germany, předtím, než ty knihy byly tam přesunuty z Německa, the devotees which were demonstrating, they were only devotees which were in Russia, and the whole Soviet Union. Ty tam byli oddaní, kteří byli... Ti, kdo demonstrovali, to někteří oddaní z celého Ruska. Jo, že tam byli oddaní jenom z toho Ruska. It was maybe 100 devotees altogether. So everything started from the books. The temple started from the books, the new devotees started from the books, and millions of books which were distributed after that. Everything started from these 200,000 books. Takže všechno začalo z těchto 200 000 knížek, všechny ty miliony knih, které byly potom rozdány, ty oddaní, kteří přišli, protože tenkrát to začalo jenom s těmi 100 oddanými a od té doby se to začalo rozšiřovat. So then the devotees went out and sold these 200,000 books. Potom oddaní šli a prodali těchto 200 000 knížek. And in the next 10 years they printed 16 million books. A v dalších 10 letech vytiskli 16 milionů knih. That's pretty good. To je docela dobrý. So this just shows us that if devotees are dedicated and sincere, Krishna can empower them unlimitedly. To nám jenom ukazuje, že když oddaní jsou odevzdaní a upřímní, tak Krishna může neomezeným způsobem splnomocnit. Today there's a couple of topics. I would like to have Sankirtan Prabhu speak a little bit about Harinam, how to do Harinam, and alongside with book distribution. Takže Navina Nirada Prabhu mě chce, abych řekl něco o tom, jak rozdávat při Harinamu. And I would also like to have some time for questions and answers. A nějaký čas taky pro otázky a odpovědi. So I think we'll first do some questions, and then we'll have to talk about Harinam. Takže nejdřív nějaké otázky. Are there any questions on your mind? Někdo máte otázky? Jak můžou děti rozdávat knihy? How can kids distribute books? Oh, thank you. Tak děkuju. You want to go out and distribute books? Chceš jít ven a rozdávat knížky? So the best way is Yes. that you go together with your mata and your pita, and together as a family you go out
and you meet the people in the park and you show them the books. Nejlepší způsob je, když půjdeš se svojí mámou a se svým tátou, půjdete ven spolu a budete se třeba do parku nebo někam a ukážete lidem ty knížky. There's many children who distribute a lot of books. Je hodně dětí, kteří rozdávají hodně knížek. There was one in the Melbourne Temple. Jeden je v chrámu Melbourne. He's around 10 years old. Je mu okolo 10 let. Young boy. Malý kluk. Every Sunday he's just walking around the temple. Hey, you. I got something. A každou neděli tak chodí po chrámu a sleduje komu a ty, tak pro tebe něco mám. Nobody will refuse. Nikdo neodmítne. I know another devotee in, I think in Sweden. He goes out with his daughter. A ještě znám jiného daného, myslím, že ve Švédsku on chodí ven se svou dcerou. It's in New Zealand. Ne, v Novém Zélandu. So then the father approaches a person and shows them the book. Otec přistoupí k tomu člověku, ukáže mu knihu. But then the girl comes and says, no, don't buy the book from him. Buy the book from me. Take the book from me. A pak přijde ta jeho dcera a začne křičet, ne, od ní si to nekupujte, kupte si to ode mě. How can you refuse? Tak jak to můžete odmítnout? They can also distribute prasada and cookies like that. People like it. Taky může takhle prodávat prasádám, to taky mají lidi rádi. Other questions? Nějaká jiná otázka? Yes. Takový jako spojení, že někdy křesťani jako si používají děti při tom, že jako nabízejí a lidi s těma někdy spojení. Sometimes Christians or Jehovah's Witnesses use their kids for this purpose to spread, and sometimes people they connect it when they see our kids to, like. Yeah, so you have to know how to do things in an appropriate way. Tak proto musíme vědět, jak dělat věci správným způsobem. You're not just sending out the kids to do it, but you're there together as a family. Tak nejenom, že posíláte své děti, aby to dělali, ale jste tam spolu jako rodina. And if you do the activity and your children just also are there, then that's okay. A když vy to děláte a vaše děti tam taky jsou, tak to je v pořádku. But you have to know how it's, tasteful. Ale musíte vědět, jak to chutná. So that the people are not disturbed and also your kids are not disturbed. Aby ty lidi nebyly rozrušeni a zároveň ani vaše děti. Other questions? We can tell stories till the cows come home. But there is no cows here, so. Můžeme si povídat příběhy, než se vrátí krávy domů, ale tady žádný krávy nejsou. Yes. Já bych se chtěla zeptat, když chceme jako začít třeba rozdávat knížky, ale nemáme třeba takovou příležitost, jako učit se třeba od starších kolegů, jako kdyby třeba jestli jsme kolem nás někdy, kdyby nám právě řekli, chodit s někým, kdyby nám to třeba ukázal. Tak jako to můžeme dělat. Takže co můžeme dělat, když chceme se naučit rozdávat knihy, ale nejsou kolem nás poddaní, s kterými bychom mohli jít a kteří by nám to mohli ukázat. What can we do if we want to learn how to distribute books, but there are no devotees available who can teach us and show it to us? There is no devotees available who can teach you and show you. Tady nejsou oddaní, kteří by nám to mohli ukázat. Look around. Podívej se kolem. There's so many devotees who know how to distribute books. Je tady tolik oddaných, kteří vědí, jak rozdávat. They may not be in your village or in your town, but you can go to some other town, make an appointment, say, okay, next Saturday, I want to go and distribute books with you. Tak možná nemusí být zrovna tam, kde jsi ty, ve stejném městě, nebo ve stejném místě, ale tak si to můžeš naplánovat a říct, tak příští sobotu přijedu a chci s tebou rozdávat. Where there is a will, there is a way. Kde je touha, tam je cesta. Just like, why am I here now in this festival? You may wonder, what's this guy doing here? Tak si teďka můžete říct, jako, co tady dělám na tom festivalu. Well, my friend Narakriti invited me. Tak můj přítel Narakriti mě pozval. If friends call you, you go. Když vám kamarád zavolá, tak that's how life works. Tak funguje život. So,
And then on the side you do a little bit of something, you try to be useful. A stranou toho se snažíte dělat trošku něčeho a být nějak užitečný. In Krishna consciousness we should develop strong friendships. Ve vědomí Krishny bychom měli rozvíjet pevná přátelství. In the redwood forests of California there are trees who are 4, 5, 7,000 years old. Takže v tom červeném lese v Kalifornii jsou stromy, které jsou 5-6 tisíc let staré. And they're sequoias. They're big, huge, massive trees. One tree is so huge you need like 20 or 30 people to go around. A to jsou obrovské sekvoje, že potřebujete 20-30 lidí, aby byli schopni takto jako obejmout. They're the tallest, biggest trees on this planet Earth. To jsou nejvyšší a největší stromy na této planetě Zemi. But they have very short roots. A mají velice krátké kořeny. And that area has a lot of earthquakes A v té and oblasti storms. je hodně zemětřesení, hodně bouřek. So how can these trees survive for so many thousands of years? A jak je možné, že ty stromy přežily po tolik tisíc let? Their roots are not growing deep, but their roots are growing wide in all directions. And then they wrap around the other trees' roots. So it becomes like a net of trees, like a carpet. They're all connected. Takže jejich kořeny jdou do hloubky, ale jdou do šířky, do všech stran a ještě se promotávají z kořeny těch ostatních stromů a tak se z toho stává celá taková síť a všechny jsou propojeny. In the same way, you may be one person, you may be in your little village or town, and you may think, there is only one of us here, and there's so many materialists. A stejně tak vy můžete být takhle někde sami, někde ve své vesnici a říkat si, tak tady jsme jenom my a je tady kolem tolik materialistů. But if you're connected with the other Sankirtan devotees, and there is thousands of them, and you know that 3/4 is spiritual sky, so the whole Guru Parampara, everybody's behind me. We're in majority, and there's just one confused jiva in front of me. So it puts things in proper perspective. A když si uvědomíme, jsme spojeni se všemi těmi tisícemi Sankirtan oddanými po celém světě a víme, že duchovní svět jsou 3/4 celé existence a je za náma celá Guru Parampara, tak potom, když před náma stojí ten jeden člověk, tak vidíme, on je jenom jeden a nás je tady většina, tak to změní celou perspektivu. Yes, there is strength in numbers. Tak je tady síla v číslech. But don't count on it. Ale s tím nezakládejte si. Most of the days you will be alone or with a few people. Většinou budete sami nebo jenom s několika lidmi. Then we have to be able to sustain this Krishna consciousness, this good association. A my musíme být schopni uživit a udržet to naše vědomí Kršny. Prabhupada never felt alone. He said, my Guru Maharaj is always right next to me. Prabhupada se nikdy necítil sám, říkal, že můj Guru Maharaj je vždycky se mnou. His spiritual master had a newspaper which came out every day. Can you imagine a newspaper on Krishna every day? Jeho duchovní učitel měl noviny, které vycházely každý den. Dokážete si to představit? Noviny o Kršnovi každý den. If somebody went out and distributed just a few magazines. A byl šťastný, když někdo šel ven a dokázal rozdat jenom pár magazínů. One time they opened a new center. Jednou otevřeli nové centrum. But when he came for the opening, one brahmachari was missing. A když přišel na to otvírání, tak jeden brahmachari chyběl. So Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur asked, where is such and such brahmachari? A Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur se zeptal, kde je ten a tenhle brahmachari. And they said, he had some difficulty, he had some trouble with some lady, and then when we chastised him, he left. No, on měl nějaké těžkosti, měl nějaký problém tady s nějakou dámou a když jsme ho za to pokárali, tak odešel. So Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, you have to go and find him. We will not have this deity installation and temple opening till you find this person and you bring him back. A Bhaktisiddhanta Saraswati řekl, musíte jít a najít ho. Dokud to nenajdete a nepřivedete zpátky, tak žádná otevírací ceremonie nebude. So they all went out and started searching the temple. A všichni šli ven a začali hledat ve městě. And one devotee remembered that this devotee knew how to fix watches because he once fixed his watch. So he started looking in all the watch shops and he found him in the back fixing watches. A jeden oddaný věděl, že ten oddaný rád spravoval hodinky a tak hledal po všech těch různých hodinářstvích a nakonec to tam našel, jak tam někde vzadu spravuje hodinky.
And he told him, Gurudev wants to see you. We cannot open the temple without you. Please come back. A on řekl, no Gurudev tě chce vidět, neotevře chrám bez toho, aniž bys přišel, tak prosím, pojď sem, pojď zpátky. So that devotee started crying. Oh, Gurudev is thinking of me, he wants me to come back. So he went back to the temple. Tak ten odaný začal plakat a říkal, no Gurudev mě chce vidět a myslí na mě, tak šel zpátky do chrámu. And later on, he became the leader of that temple. And he's sannyasi, and he's now the leader of that monk. Takže později se stal lídrem toho chrámu a sannyasinem a je lídrem toho matu. So you saw on the first day we showed this movie about Protivanov in Czech. První den jsme viděli ten film o rozdávání knížek v Česku. Now many of those devotees are not here today. A hodně z těch odaných tady není. Dneska. Why are they not here today? Proč tady dneska nejsou? And what can we do to bring them back? A co můžeme udělat pro to, aby jsme je přivedli So zpátky? every one of you knows 5 or 10 people who are devotees at heart, but they're not really practicing right now. A každý z vás zná třeba 5 lidí, kteří jsou oddaní ve svém srdci, ale zrovna teď nepraktikují. So we humbly beg you, please visit these people, befriend them, cook for them, hear them out, and show them affection. Tak my vás pokorně prosíme, navštivte tyto lidi, uvažte pro ně, naslouchejte jim, projevte jim nějakou náklonnost. One day you may be in that situation. Někdy vy můžete být v takové situaci. So, and in this way, we can show them that we actually care about them. A taky můžeme ukázat, že máme o ně ve skutečnosti starost. It takes so much energy. Prophet said it takes gallons of blood. It takes liters and liters of blood to make one person into a devotee. Šla Prabhupada říká, že to bere galony krve, než převrátíme jednu osobu v oddaného. So we should not lose anybody. Nemůžeme si dovolit nikoho ztrácet. And for those who somehow got confused or disappointed, we should try to somehow bring them back. A někdo, kdo byl nějak zmaten nebo nějakým způsobem znepokojen, zklamán, tak bychom ho měli se snažit přivést zpátky. That means we should try in our heart to find the gratitude and the grandeur that we can accommodate everybody. A tak bychom měli ve svém srdce najít tu schopnost, že můžeme každého tak jako přijmout. Oh, that one, yeah, he was always proud, and that one, yeah, he was always, distributing more books than me, and that one, he ate so much prasadam, and this one talked too much, so. No, tady ten byl takový a další, ten rozdával víc knížek než já, a ten zase tolik jedl a ten zase dělal jiný, příliš mluvil. They once came and talked so many things about one devotee, and Srila Prabhupada said, the only thing I know is that every day he's wearing clean clothes. A někdo přišel a začal mluvit různé věci o jednom oddaném a Srila Prabhupada řekl, to je jediná věc, kterou já vím, on každý den nosí čisté oblečení. So we should try to see the good in others. Měli bychom se snažit vidět v druhých to dobré. Am I a honeybee or am I a fly? Jsem včela nebo jsem moucha? The honeybee goes for the nectar. Včela jde za nektarem. And the fly goes for the dirt, for the garbage. A moucha ta jde za špínou, za odpadky. Same way when we go out to meet the people, there may be so many defects, so many bad qualities. Stejně tak, když jdeme k lidem, tak tam může být tolik různých nedostatků a špatných vlastností. But we find that one good quality. Ale my najdeme tu jednu dobrou vlastnost. We say, hey, this is for all the hard-working people. Are you working hard? Okay, you're qualified. This is for you. Tak tohle je pro těžce pracující lidi. Pracuješ tvrdě, no tak seš kvalifikovaný. Never mind you do so many bad things, but you've got one good quality. Nevadí, že máš prostě tolik špatných věcí, ale máš jednu dobrou vlastnost. We don't just have to tolerate each other. Nejenom, že se musíme všichni tolerovat. Okay, I'm tolerating all these people here. Dobře, budu tolerovat všechny tyhle lidi. To actually appreciate the devotees means we're making spiritual advancement. Skutečně oceňovat oddané znamená, že děláme duchovní pokrok. Of course that's difficult because as Maharaj was speaking this morning, our hearts are usually attacked by pride, lust, anger and greed. A to je samozřejmě těžké, protože jak bylo řečeno Maharážem ráno, tak naše srdce je znečištěno právě, nebo je na něj útočí pýcha, chamtivost. So Chaita Darpana Marjana, the process for cleansing our heart is Sankirtan. Chaita Darpana Marjana, proces pro očistu našeho srdce je If we Sankirtan. engage in Sankirtan, then all these unwanted qualities,
go away from our heart. Když se zaměstnáme v Sankirtanu, všechny tyto nechtěné vlastnosti odejdou z našeho srdce. And we can actually appreciate not just the devotees, but everybody. A my můžeme nakonec ocenit nejenom oddané, ale každého. If you just appreciate a person, they will listen to you and they will take your book just because you appreciate it. Když jenom oceníte toho člověka, tak oni si to vezmou, koupí si knížku a budou od vás naslouchat jenom kvůli tomu, že ho oceníte. Sometimes people don't want to talk, they don't want to stop. Někdy lidi nechtějí mluvit, nechtějí se zastavit. So I just tell them, oh, nice shoes, nice hat, nice jacket. Tak jim řeknu jenom pěkný boty, nebo pěkná bunda, nebo hezký klobouk. Now, of course, you have to do this in your own language, in your own style, but you can give people little encouragement like that. And they will stop and they will talk to you. A musíte to udělat samozřejmě svým stylem, podle svých okolností ve svém jazyce. Ale trošku je povzbudit a oni se zastaví a budou s vámi mluvit. Just start thanking people. Jenom začít děkovat lidem. Thank you for being here today. Díky za to, že tady jste. Oh, makes people, wow, you thank me, okay. Jo, mi děkuje, dobrý. You know, people are leading hard lives. Lidi žijou těžký životy. It's a dog-eat-dog society. Everybody's in the rat race, chasing his own tail. To je společnost, kde pes požírá psa, jenom takový krysí závody. So if you actually show some appreciation, it will go a long way to open people's hearts. Tedy když ukážeme nějaké ocenění, tak to pronikne do těch srdcí těch lidí. One senior devotee in Pune, he was more than 80 years old. He took many books and he gave them to all his friends, and they're all his age group. A jeden starší oddaný v Pune byl mu přes 80 let, a tak vzal spoustu knížek a rozdal je mezi své různé známé podobného věku. And after 2 weeks, one of his friends called him on the phone and he said, Sanjay, I have to complain to you. I'm very angry, I'm very upset with you. A jednoho dne mu volá nějaký ten jeho kamarád a říká, Sanjay, tak mám na tebe stížnost, jsem opravdu rozhněvaný. So he said, why? A říká, proč? You know that book you gave me 2 weeks ago? Pamatuješ si na tu knížku, co jsi mi dal před He 2 said, týdny? yes, what's wrong? What's the problem? No jasně, tak co je za problém? He said, why did you wait? How long did you know us? Proč jsi tak dlouho čekal, jak dlouho už nás znáš? I know you since 60 years. Já tě znám už 60 let. What do you expect me now? To change my life? I'm 80 years old. Co teďka ode mě očekáváš, když mi je 80, jak mám Why změnit didn't you život? give me this book earlier? Proč jsi mi nedal tu knížku dřív? He said, well, I just discovered it myself, a couple of years ago, so Tak já jsem na to sám přišel před několika lety, takže better late than never. tak lepší pozdě než nikdy. There's so many people, so many stories, people want to commit suicide, then a devotee comes knocking on their door. Je tolik různých příběhů, kdy někdo se snaží spáchat sebevraždu a přijde oddaný, zaklepe na dveře. So these books give life, they give hope, they give future to so many people. Ty knihy dávají život, dávají naději, budoucnost těm lidem. So, any other questions? Někdo jiný má otázku? Yes. Dáváme knihy nějakou dobu, přestaneme nějakého důvodu, tak je pak těžší se vrátit k tomu zpátky, tak jde takový do sílu, začít zpátky. When we distribute books for some period and then we stop because of some reasons to do this service, then it's often difficult to come back and to do this service again. So from where we can get this power? It's all by association. Všechno je to na základě společnosti. You just associate with people who have strong desire for spiritual life. Jenom se sdružovat s lidmi, kteří mají silnou touhu po duchovním životě. And it's like riding a bicycle. Once you know how to ride a bicycle, even you have not been on a bicycle for 10 years, you jump right on it and it's no problem. A to je jak jezdit na kole, když jste na něm už 10 let nejeli, tak na něm naskočíte a jedete a není to problém. So many things happen in our life and sometimes our service changes, our life changes, we're in a different location, but if we have things that are sacred, that are important, that are dear to our heart, we always should try to keep them in the forefront of our consciousness. To může změnit naše situace, naše místo, kde žijeme a různé věci, ale věci, které jsou nám drahé, které jsou pro nás svaté, tak bychom vždycky se měli snažit udržovat při životě. I came as a young, ambitious kid. Přišel jsem jako mladé, ambiciozní dítě. And I wanted many things. Chtěl jsem hodně věcí. Krishna has given me everything and more. A Krishna mě toho dal hodně a víc. And then he also took them away. A taky to potom vzal pryč. So I'm very happy. Tak jsem velice I'm not šťastný. complaining. Já se nestěžuju. So
whatever it is that you want in life, this Sankirtan process is like a kalpa vriksha, a wish fulfillment tree. Ať už jste kdekoliv ve svém životě, tak Sankirtanový proces je jako kalpa vriksha, strom přání. But we should introspect and look into our hearts. What is it that I really want? What is my real self-interest? Ale introspektivně bychom se měli podívat do svého srdce, co skutečně chci, co je můj skutečný zájem. So don't worry, just go out there, and even if you don't do the same amount like you used to do, it's okay. Nobody knows and nobody cares. Every book, every person we meet is a special encounter and it's a special event. Takže jenom tam běž a zkus to znovu a i když možná nerozdáš tolik, jako si rozdala dřív, tak na tom nezáleží, stejně nikdo neví, že to děláš, takže a každá ta jednotlivá kniha je speciální záležitost. Like the old man and the young man walking on the beach. Jako mladý a starý muž jdou po pláži. And there's so many big crabs which are stranded because it's low tide. And they're dying in the sun. A tolik krabů tam umírá na slunci, protože odliv a umírají je velký So the old man picks up crabs and throws them in the water. He picks up crabs and he throws them in the water. So the kid asks him, "Why are you doing this? There's too many." A ten starý člověk začne brát ty kraby a začne házet do vody a to dítě se ptá, no proč to děláš, dítě je tady tolik. What does it matter? Co na tom záleží. So the old man picks up one and throws him in the water, picks up another one and says, it mattered to this one, and he throws him in the water, picks up another one, it mattered to that one, and he throws him in the water. Takže ten muž dál vezme dalšího, hodí ho do vody, vezme dalšího, jemu na tom záleží, hodí ho tam, vezme dalšího, jemu na tom taky záleží a hodí ho tam. Sometimes you go to the kitchen and there is a bag of potatoes and you're like, whoa, I gotta peel those potatoes? Well, yeah, you know, so then what? You just get started. And after a while it's fun. And after a while they're done. Tak když jdete do kuchyně a tam je obrovský pytel, hromada brambor, a říkáte si to všechno, jako mám oškrábat, no jasně, tak jenom začni s jednou a postupně a za chvilku je z toho zábava a za nějakou chvíli je to všechno hotovo. The art is to not think ahead, not think in the past, but to just be in the moment and to actually focus and to understand this is devotional service. A není jako potřeba myslet dopředu nebo co bylo v minulosti, ale zaměřit se na to, že teď tady dělám oddanou službu. Our mind always wants to transport us to the past and we're lamenting about the past and we're hankering for the future. And the present doesn't exist. Mysl se nás snaží pořád přenést do minulosti a naříkat nad minulostí a kdy chtít pod budoucností, ale přítomnost pro nás neexistuje. But real happiness is right now, right here, not in the future, not in the past. So how can we focus on this present, on this moment? Skutečné štěstí je právě tady teď, ne v minulosti a v budoucnosti, takže se zaměřit na tento okamžik. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. And on Sankirtan you learn to see that window of opportunity, that little window of opportunity, and to put Krishna right there. You learn how to do that on Bhakti Sibush. A na Sankirtanu se naučíte najít tu škvírku, kterou tam můžete dát toho Kršnu. And also when you go on Harinam, don't just put your hoodie over your head and go Hare Krishna. Když jdete na Harinam, tak to nedělejte jenom, že si hodíte kapuci přes hlavu a takhle si pro sebe mumláte. But chant and dance and look at the people and project your happiness. Ale zpívejte, tancujte a dívejte se na lidi a nějakým způsobem předávajte svoje štěstí. See how the people react. Dívejte se na to, jak lidé reagují. So Sankirtan Prabhu will tell us how to do Harinam together with books. Takže já tady teďka řeknu, jak Harinam spolu s knížkama. Je to pro mě překvapení. Asi nebyl nikdo jiný. Takže tak je pravda, že děláme harinámy a že přitom rozdáváme knihy a já většinou, když je harinám, tak většinou raději, nevím, než bych, jako mě nebavilo zpívat, ale většinou si beru knihy a rozdávám knihy. Takže definitivně, jak říkal včera Navina Nirada Prabhu, tak při harinámu se rozdává velice pěkným způsobem a je to zase trošku jiný způsob, než když rozdáváme
běžně jenom oslovujeme lidi bez nějakého doprovodného programu. Takže při tom harinámu, co je jedna z základních věcí, je, že ten harinám dost, jak bych řekl, nám, no ty lidi tam vykrystalizují, můžeme na nich vidět, kam koho zařadit a projeví se lidi, kteří jsou přízniví a projeví se taky lidi, kteří přízniví nejsou. Takže první taková zásada při rozdávání knížek na harinámu je přistupovat k lidem, kteří vidíme, že pozitivně reagují na ten harinám. Jo. Když vidíme, že jde kolem někdo a takhle se ukazuje, tak není nutný za ním běžet a začít mu ukazovat knížky a tak dále. Můžeme se na něj usmát a trošku mu zamávat, ale přirozeně půjdeme k lidem, kteří se smějí, tleskají, koukají a tak dále. A k tomu je samozřejmě důležité, když se dělají harinámy, tak každý, kdo rozdával knížky při harinámu, tak ví, že to je takový běžecký maraton, zvláště u některých předpívávajících. Takže pro ty, kteří vedou harinám, je důležité si uvědomit, že tam nejsou jenom kvůli tomu, aby proběhli městem, jo, a zaplavili ho vlnou svatého jména, ale zároveň, že těm lidem tam chceme něco zanechat. Prabhupada říkal, že váš harinám je slyšet 1-2 bloky vedle, ale když tam necháme knížky, tak ty tam dělají ten harinám i poté, co my odejdeme. Takže každá yagya nebo každý harinám by měl být doprovázen právě touto distribucí knížek a samozřejmě distribuce prasáda, jak je popsáno v Bhagavad-gitě, tak je důležitá pro každou oběť. Ale ty knihy, které tam zanecháváme, tak jsou nesmírně důležité, protože každý, kdo vede harinám, tak by měl brát ohled na ty, kteří rozdávají a pohybovat se pomalu tím městem nebo se vracet a tak dále, takže my to děláme tak, že vždycky jdeme kousek, pak se od ní vrátí, aby nenechávali ty distributory někde vzadu v polích. A pro toho distributora zároveň je dobré se zase držet toho harinámu, jo? Že tam někde nezůstane na druhém konci města a nerozdává prostě tam lidé nebo se nezaplete s nějakým křesťanem nebo s ateistou a káže mu tam půl hodiny. Na harinámu není čas na tyto věci. Tam prostě dobrý den, tady máme prostě pěkný festival, to je zpívání Hare Krishna, tady se o tom něco můžete dozvědět velice rychle, krátce můžeme prezentovat knihy. A zvláště je to dobré na rozdávání malých knížek, časopisů, ale i velké knížky se dají pěkně rozdávat při harinámu. Není to úplně nejpraktičtější pro rozdávání více knih, setů a tak dále, protože se člověk musí dynamicky pohybovat. Takže pro dané je důležité, aby se drželi toho harinámu a to jim pomáhá právě vidět ty lidi, jak reagují a podle toho posoudit, komu tu knihu dát nebo nedát. A hodně lidí, kteří si nás normálně, když tam jsme nevšimne, tak právě ten harinám je těžký přehlídnout. Takže díky tomu můžou ty lidi jak nějakým způsobem zbystřit a my můžeme potom odchytnout. A je dobrý, aby oddaní, když dělají harinám, tak aby vždycky měli někoho, kdo rozdává. Jo, je to takový smutný. Kolikrát jsme vyšli na harinám na nějakém festivalu a člověk jde na harinám najednou zjistí, že tam v podstatě není nikdo, kdo by cokoliv těm lidem nabízel, jo, že jenom zpíváme. Ale ty lidi koukají, diví se, co to je, co to má znamenat, odkud to přišlo, co si z toho mají vzít, je to jako, co to je za akci, co nám to má říct, nebo kde vás můžeme najít, můžeme se připojit. Tak je dobrý, když kolem toho harinámu je víc než jeden oddaný, který jsou tam připraveni s těmi lidmi diskutovat, protože proto tam jsme, že jo, nejsme tam jenom, aby jsme tam vnikli, rychle tam vysázeli svatý jméno a pak rychle unikli, jo, a aby nás zase neviděli, naskákali do aut, jak říkali. Teď, když jsme byli na Chant, tak tam oddaní ze starší generací vyprávěli, jak v Německu kvůli policii dělali bleskové harinámy. To znamená blitz harináma, znamená, že přijedeme do města, že jo, vyskáčeme z aut, proběhneme a než si policie stačí všimnout, tak naskáčeme do aut, myslíme do dalšího města a tam uděláme to samé a takhle stihneme 5-6 měst. Takže to je samozřejmě technika, když máme tento problém, ale není to úplně nejlepší technika, jak těm lidem předat více z toho harinámu a z toho, co my jim chceme dát. Takže, jak jsem nedávno diskutoval s Jananandou Maharáčem, tak mě říkali, jak dělali harinámy v Anglii a ve Skotsku. A říkal, že jejich hlavní mise byla rozdat co nejvíce knížek. Jo? Dělali harinámy, říkali, že se pohybovali velice pomaličku, aby distributoři mohli těm lidem rozdat knihy a rozdalo se velké množství knížek při této aktivitě. Takže to je pár bodů, které k tomu zmínit a svaté jméno je esencí našeho života, je to Yugat Dharmou a knihy jsou Berhat Mridangou, to znamená ještě intenzivnějším a mocnějším zpíváním svatého jména. Takže když ten harinám je vždy doplněno rozdávání knih, tak je celá yagya dokonalá. Takže buďme vždycky připraveni. Někdo
Oddaní se často bojí, vždycky přijdeme na Hare Rama, kdo bude dneska rozdávat a tam držíme ten košík s těma kokoskama, díváme se na sebe a jako, kdo bude dneska rozdávat? Snad ne já, že? Nebo knihy a tak dále, takže můžeme to překonat, je to legrace, jenom přistupujeme k těm lidem a nabízíme jim prasádám knihy, pozvánky, zveme do chrámu, zveme k tomu, aby se připojili k tanci. Jo, mně se líbí vždycky Dana Vermahráž, vždycky, když dělá Hare Námy, tak vždycky vybízí lidi, aby zpívali s ním, aby se připojili, jo, zaměstná všechny ty lidi a aby šli s námi, protože se můžou připojit. Není to jenom, že tady přišli nějaký divní mimozemštění v Prostěradech a tady proběhli městem, nikdo neví, co to je, pak zase zmizeli a nic o sobě nechcou říct. Jo. Měli by se být trošku sdílnější při této aktivitě. Hare Krishna. Thank you. So, we have two more parts. There's two movies which I would like to show. But first of all, I would like to ask you, what are you going to do when you walk away from here? Because tomorrow we're leaving. Tak, teďka ještě mám tady dva filmy, které bych chtěl pustit, ale nejdřív se vás musím zeptat, co teďka jako plánujete udělat, když odsud odejdete, protože zítra je odjezd. As they say in English, talk is cheap. Jako se říká v angličtině, slova jsou laciná. So, I would like to hear from some of you, what is your plan? How are you going to take some of what you heard and your inspiration and implement it, especially in regards to book distribution? Takže rád bych slyšel od některých z vás, jak teďka zavedete to, nebo aplikujete to, o čem jsme tady teď mluvili, zvláště co se týče toho rozdávání knížek. Would anybody like to get a full set of books? Je tady někdo, kdo si chce pořídit celý set knih? They're here. Jsou tady. Tam máte. Je? Ne. Jo? She wants. Okay. The first one. Who else wants? Okay, we got one set over here. Who else wants a set? Takže první set. Kdo další? You can do this. You also want a set. Okay. Okay, good. Who else? To už máš set? Be generous. Be kind. I know Christmas is a long time ahead, but you can make it Christmas. You know, like it's almost snowing outside. So you make it Christmas right now, right here. Vánoce jsou sice ještě daleko, ale udělejme z toho takový Vánoce, už skoro chumelí venku, tak teďka tady můžeme mít Vánoce. Every Sunday feast program you have, you do this. You take a table, you put all the books out, and you ask the people whether they would like to take a set. And sometimes 3 people, sometimes 5 people, sometimes 10 people will take a set. Takže kdykoliv dáte Sunday feast na nějaký program, tak vyrovnejte set a zeptejte se lidí, kdo by si rád unesl celý set. A někdy jeden člověk, někdy 3, někdy 5, někdy 10 lidí se odnese celý set. Try this. Zkuste to. It's a new challenge. Je to nová výzva. Okay? So, anybody would like to say what they're going to do, what your plans are to increase prasadam distribution, harinam, book distribution? Takže někdo tady by chtěl říct, jak zvýší rozdávání knih na prasáda a tak dále. If you haven't yet thought along those lines, please use today. It's the last day here. You have some quiet time, especially after lunch. And just sit down with a paper and a pen and make a plan. What am I going to do for the rest of this year? Because 6 months are gone. This has been the break. Half time is over. It's 2-2. The game is tied. Ti z vás, kdo si to zpracovávají v mysli, tak si sedněte dneska odpoledne, prostě udělejte si čas, napište si, udělejte si plán, co s tím teďka tenhle budu letos dělat, co budete dělat do konce roku. 6 měsíců už je pryč, teďka je přestávka a další půl rok před námi a co budeme dělat. This year really went fast. I mean, it went like boom. So half is already over, and not so much has happened yet. A tento rok běžel fakt rychle. Půlka už je pryč a nic moc se nestalo. Somebody would like to share your plans, ideas, inspiration? Někdo by si chtěl podělit se svými myšlenkami, nápady, inspirací? Yes. Já bych poprosit o daný požehnání, že bych se chtěla snažit teďka rozdávat prasáda na trhu a k tomu bych si chtěla pár podnětů. She would like to ask the devotees for blessings. She would like to start to distribute prasadam on markets, and she would like to take also some books there. Very nice. Very good. Anyone else? Někdo další?
We will not reveal your plan. We're not going to spoil it, so. Tak nebojte se, my ten plán nikomu neprozradíme, nepřekazíme ho. In every situation to have books with him. Okay, good plan. Dobrý plán. Always carry books with you. Pořád mít knížky, ať jdeš kamkoliv. Can you say it in Czech so everybody Jo, takže bude jezdit po zdravých výživách, rozdát prasána, bude se snažit jim dát nějakou knížku. And he will try to go to this health shops. Okay, Health food stores. Thank you. Thank you. And he will try to distribute prasad and also books there. Yeah. Any other plans? Další plán? A už jsem si koupil tady nějaký Bhagavad-gity, občas takhle cestu a tak dále, tak se vždycky někde zastavím a zkusím to udat. He already bought some Bhagavad-gita here, so he travels quite a lot, so he will try to sell them. Jai. Thank you. What else? What else? She will try to go to distribute the prasad and nuts. Okay. Thank you. All right. I know many of you, the nature here is you're quite cultured and thus you're shy and timid. So that's okay. Just think along those lines. Make a plan. Já vás znám, vím, že tady jste hodně takový jako vychovaný, kulturní a stydlivý a nechcete vyjevovat všechny ty věci takhle. To je v pořádku, ale přemýšlejte o tom, udělejte si plán. Failing to plan is planning to fail. Selhat v plánování, tak tím už váš plán selhal. If you don't know where you're going, any road will take you there. Jo, když víte, kam jdete, tak každá cesta vás tam dovede. Ne. Když nevíte, kam jdete, žádná cesta vás tam ne. You gotta have a plan. Když nevíte, kam jedete, tak vás tam dovede každá cesta. Když nevíte, kam jdete, tak vás tam dovede každá cesta. To dává smysl. Now, many things that we said in these past 5 days, you have seen some of these presentations were made by Americans. Tak za těchto 5 dní tady jsme prošli hodně věcí a hodně z těch prezentací byly udělány Američany. So some of it may have sounded a little foreign, a little strange, a little. Některé ty věci můžou být takové cizí, divné. Marketing style. Marketingový styl. So you just take it and you translate it into your local mentality. Jenom si to vemte a snažte si to přeložit do své lokální mentality. The devotee is bhavagrahi, like Krishna. You just absorb the essence. Podaný je bhavagrahi jako Krishna. And whatever is not possible for you to absorb, don't worry about it. Absorbuje esenci a co pro vás není možné absorbovat, tak o to se nemusíte starat. But Krishna is always there. Krishna je pořád tam. And we apologize for any people that we have offended or neglected or upset by our impertinence, by our nature. A omlouvám se všem, kteří jsme nějakým způsobem se dotkli nebo jsme zanedbali a tak dále díky té povaze, kterou mám. So, Srila Prabhupada, this is in Vrindavan, last minutes. Jsou poslední minuty již ve Vrindávanu, než je Prabhupada. Se zaměstnáme v podané službě. Získáme jinou povahu. A když se zaměstnáme ve smyslovém požitku, výsledek bude špatný. The karma is that they hope a love deity. Yeah. And according to the association a na základě společnosti different nature, té různé povahy creates a body. Získáme tělo, karana, guna, sangosya.
Therefore, Proto we should always seek jsme měli neustále hledat, vyhledávat dobrou společnost, devotees, společnost oddaných. then our life will be successful. Potom náš život bude úspěšný. Mezi rokem 68 a 77 šla Prabhupáda nadiktoval 22 000 stránek textu a nebo 6 stránek textu každý den. So Srila Prabhupada went on to translate till just a few moments before he left this world. Šla Prabhupada překládal v podstatě do posledního okamžiku, než opustil tento svět. In the introduction to Srimad Bhagavatam first canto, K úvodu ke Srimad Bhagavatamu první zpěv, there is a description of the life of Lord Chaitanya. Je popis života pána Chaitanya. And Srila Prabhupada writes that Chaitanya Mahaprabhu ordered all his followers to do their daily quota of preaching. A Srila Prabhupada píše, že Chaitanya Mahaprabhu nařídil svým následovníkům, aby každý den plnili svoji kazatelskou kvotu. So whatever your daily quota is, it may be big, it may be middle, it may be small, but just try to do every day something. A ať už je vaše kvota jakákoliv velká, střední, malinká, tak každý den snažte se dělat něco. Just like if every congregational member distributes one book per day, that's 30 books per month. Jako když vezme každý člen kongregace, když rozdá každý den jednu knihu, tak je to 30 knih za měsíc. We have about 200 devotees here, and I know there's another 100 who couldn't come. So there's about 300 devotees in Czech and Slovak. Tady máme 200 oddaných, další stovka nemohla přijít, tak to je dohromady 300 oddaných. So if everybody does 30 books a month, když každý rozdá 30 knih za měsíc, how many books is that? kolik to je knížek? 9,000 books. 9 000 knih. That's not bad. To není špatné. That's a good start. To je dobrý začátek. No? What do you think? Co myslíte? Because right now the BBT wants to stop translation of 11th and 12th canto. Protože právě teď BBT chce zastavit překlad 11. a 12. zpěvu. Because there's practically no big book distribution. Protože ty velké knížky se málo rozdávají. So if you want to get 11th and 12th canto, you have to start moving, becoming a little active. A pokud chcete mít v češtině 11. a 12. zpěv, tak musíte se začít trošku hýbat. If you want something, you got to be ready to give something. Když něco chcete, musíte být připraveni něco dát. So, this is your chance. Tak to je vaše šance. One book per day. Jedna kniha za den. Can you do it? Můžete to udělat? Yeah. Too much. Není to It's moc. quite possible. Je to dost možný. Or you can go out one time per week and you distribute 7 books. No běžte jednou za týden a rozdejte 7 knih. Or you go out once a month and you do 30 books. Ano, běžte jednou za měsíc a udělejte 30 knih. If you can't go out, you sponsor the books. You give the Lakshmi to our Shastradhana team and they will distribute the books for you. A pokud nemůžete jít, tak You're going to do it, no problem. dejte peníze našemu Shastradhana týmu a oni to rozdají, nemusíte se bát. There's so many more libraries and schools and prisons and hospitals and hotels. Ještě hodně různých knihoven, nemocnic, věznic, hotelů a tak dále. But we gotta want it. Musíme to chtít. It's all about desire. Musíme to chtít, je to všechno o touze. So before we see this last presentation, I'd like to thank His Holiness Bhaktivedanta Maharaj for leading this yatra so nicely. Takže než pustíme poslední video, tak bych chtěl poděkovat jeho svatosti Bhaktivedanta Maharájovi za to, že tak pěkně vede tuto játru. And being a constant source of inspiration and a guide and a very good friend. Že neustálým zdrojem inspirace, takovým tím, kdo nás vede a dobrým přítelem. Like to thank also all the other sadhus who came, who gave talks here. A taky děkuji všem ostatním sádhům, kteří sem přišli a mluvili tady. Especially our organizers who have worked so hard to make this festival possible. Zvláště organizátorům, kteří vůbec umožnili, aby ten festival mohl proběhnout. All of those who have done kitchen duty and deity worship and cleaning. Všem těm, kteří dělali službu v kuchyni a při uctívání božstev a uklízení. And the hospitality team who has kept us alive somehow through the cold and the rain. A celý ten tým, který nás tady držel při životě, při tom dešti a tak dále. And I would like to thank all of you for coming. A taky děkuji všem z vás, co jste přišli. Because only the devotees make it special.
Jenom oddaní to dělají speciální. Without the devotees, every place becomes like a desert. Bez oddaných celý tohle místo je jako poušť. You can be in the nicest of places, but if there's no devotee association, it becomes very boring. Můžete být na tom nejkrásnějším místě, ale pokud tam není společnost poddaných, tak je to velice nudné. And I heard from so many devotees who were put in jail, and they were just starting kirtan there, and they were just doing preaching there, and it turned into Vaikuntha. Já jsem slyšel od mnoha oddaných, kteří byli ve věznici a začali tam dělat kirtan a kázat a převrátilo se to ve Vaikunthu. So please carry some of these inspirations that you have gotten in these 5 days from all these different seminars and kirtans, and use them to accelerate, to really propel your Krishna consciousness. Takže dejte si dohromady všechny ty informace, které jste tady získali a snažte se použít ve svém vědomí Krishny. Krishna has given you perfect place. Krishna vám dal dokonalé místo. Perfect opportunity. Dokonalou příležitost. Let us be grateful and let us work together as a team to actually utilize them properly. Buďme vděční a snažme se pracovat jako tým, aby jsme toho správně využili. So our last video is a interview by His Holiness Bhaktitirtha Swami Maharaj just a few months before he left this world. A tady je rozhovor s Bhaktitirtha Maharajem jenom několik měsíců předtím, než opustil tento svět. Hare Krishna. I was extremely honored when devotees at the BBT in Europe asked if I could give some basic words of encouragement. Takže jsem takto poctěn z BBT, že můžu dát pár slov pro povzbuzení. Relationship to Srila Prabhupada's books. Pro rozdání knih Srila Prabhupada. Because we know Prabhupada's books are the nucleus, they're the artery of our society. A víme, že Prabhupadovy knihy jsou základem pro naši společnost. In scripture we have what is called the Paribhasa Sutra. V písmech máme něco, čemu se říká Paribhasa Sutra. That is the verse that helps us to understand, the entire text. A to je verš, který nám pomáhá pochopit celý ten text. The seed is like the seed that all other things of a particular text are to complement and to be. To je prostě to semínko celého toho textu, z kterého to celé vychází. In accord with. So if we think about it, in terms of our institution. Takže jsem o tom přemýšlela v termínech instituce. Prabhupada's books are the paribhasa for our institution. Na naší instituci tou paribhásou jsou Prabhupádovy knihy. That our whole lives are to be so much centered around his books. A celý náš život by měl být soustředěn okolo těchto knih. I'm in an unusual situation now, of course. Jsem teďka v neobvyklé situaci. I'm handicapped, terminally ill with cancer, ISKCON. Tady mám rakovinu. To what the doctors are saying. I have 1.5 leg, my leg has been amputated. Mám půlku nohy amputovanou a tak dále. I've lost almost 40 pounds. A ztratil jsem skoro 20 kg. And I'm just hoping most of that weight that's been lost is false ego. Tak pokládám, že většina té váhy, která byla ztracena, to bylo falešné ego. That's going away. Anyway, on a more serious note, by modern technology, I've had a chance to be with you. It was so much my desire, and Krishna is fulfilling that, even for a few minutes, just to be able to share some points here. Jsem rád, že aspoň na chvíli jsem tady mohl být a sdělit tady několik těchto bodů. Bhavananda and a few other devotees report how Srila Prabhupada had mentioned Bhavananda a několik dalších oddaných vzpomínají, jak Srila Prabhupada zmínil, that he didn't want to come here. Prabhupada didn't want to come to this world. Že Srila Prabhupada původně nechtěl sem přijít. And obviously, who of a higher nature want to come to this horrible place, Tak kdo by chtěl přijít na takový hrozný místo? Martyr-loka, so much degradation, lust and greed. Chtíče, chamtivosti, tak degradované místo. But Prabhupada said how Krishna had encouraged him. Ale Prabhupada říká, že Krishna ho k tomu povzbudil.
you go and you write books. On říkal, běž a piš knihy. And I will help you. A já ti pomůžu. So it seems very significant that we constantly keep in mind Je důležité, nebo zajímavé, jak neustále měl ve své mysli, that Prabhupada coming to this world jo, že bychom měli vždycky na paměti, když Prabhupada přišel do tohoto světa, was so much in connection with his commission in providing že byl neustále ve spojení s tím, s svou misí. transcendental literatures. A psát tu transcendentální literaturu. It seems so important that we remind ourselves Je důležité, aby jsme se neustále upomínali. How Prabhupada was up in the middle of the night and how he struggled so much to see that these books would be able to be available. A jak stával tak brzy ráno a tolik proto dělal, aby ty knihy byly dostupné. For the world. Pro ten svět. And how he read his own books. A jak četl si vlastní knihy. So if he read his own books, on četl vlastní knihy. How much more important it is for us to read them in a scrutinizing way. A kolik důležitější je pro nás, aby jsme četli a nějakým způsobem porozuměli. He was such a puppet for the previous acharyas. Teď jsem už neslyšel nic. On byl takovou loutkou pro předešlé acharya. And the Chaitanya Charitamrita explains how such great pure devotees, when they are writing, it's in the spirit of sitting down and Krishna is actually speaking through them. A je popsáno v Chaitanya Charitamrtě, když takový velcí oddaní přijel, tak v podstatě jenom sednou a Krishna skrze ně mluví. Practically, the majority of us, we came to this movement due to having contact with one of Prabhupada's books. A prakticky každý z nás jsme přišli k tomuto hnutí díky tomu, že jsme měli kontakt s Prabhupadovou knihou. And we came another way. We became situated and convinced to remain in the society after reading Sri Prabhupada's book. Pokud jsme přišli jinak než skrze knížky, tak jsme byli přesvědčení, abychom zůstali. Jo, ten materiální společnost. Díky knížkám. Že jsme přečetli ty knížky a to nás upevnilo vlastně. And so many of ourselves as leaders, if you think about it, we're leaders because we're involved in printing the books, distributing the books. A ti z nás, kteří jsou lídři, tak když se na tím zamyslíme, tak je to kvůli tomu, že jsme vydávali knihy, tiskli knihy. Selling the books. Prodávali knihy. And in many cases from the past, and for some of us, for some of you, we're still expertly doing that now. A pro některý z nás jsme to dělali a pro některý z vás to pořád expertně děláte. Printing Prabhupada's books in so many different languages. Tisknete Prabhupadovy knihy v tolika různých jazycích. I was reading all kinds of literatures and took initiation from all kinds of gurus. Já jsem četl různé druhy knih od různých gurů. And then I read the Sri Ishopanishad, and I was finished. Přečetl Ishopanishadu a to byl konec. Because from reading that, it gave more clarity than all of the books, that I had read. A jenom přečtením této knihy, tak všechno bylo daleko jasnější než ze všech těch ostatních knih dohromady. And it helped to clarify karma and moksha and artha and dharma, and most important, it helped me to understand. Tak všechno tam bylo vyjasněno, karma, dharma, artha a tak dále, a pomohlo mi to všechno pochopit. What in fact was Sanatana Dharma. Co je ve That was skutečnosti missing in the other books I read and the other teachers that I taken shelter. Co chybělo ve všech těch ostatních knihách a všem těm učitelům, kterých jsem přijímal tužitě. Let me just try to conclude one or two short points. Tak tady bych chtěl uzavřít jenom 2 krátké body. Just as Prabhupada came into this world to make books available to us, Prabhupada přišel do tohoto světa, aby knihy zprostředkoval nám. we see that in his last days, even practically last hours, A vidíme, že prakticky jeho poslední dny, prakticky jeho poslední hodiny. how much he was trying to make sure that the transcendental message was received
bych se snažil zajistit, aby to transcendentální poselství bylo obdrženo. How he died on the battlefield. A jak prostě zemřel na bojišti. So from Prabhupada's entry to this universe, to je od vstoupení Šrila Prabhupády do tohoto and his departure, a jeho odchodu, we see the importance of his books. Tak od příchodu do odchodu vidíme důležitost jeho knížek. So we want to go out of our way, honestly, go the extra mile to honor Srila Prabhupada. Takže my chceme ten prostředek chceme. And how do we do it? To honor Srila Prabhupada. How do we forget? Okay, takže chceme ctít Šrilu Prabhupádu, jak to uděláme? We read the books, Číst distribute the books, rozdávat knížky, we print the books, tisknout we worship the books. a uctívat knihy. But most important is that, as Rama said himself about Gita Navina prophecy, takže nejdůležitější ze všeho je, jak Šrila Prabhupáda sám řekl, relationship to Gandhi, that the ve vztahu ke Gandhimu, best way to honor a person is not že nejlepší způsob, jak ctít osobu, by monuments, not by horrific kind of glorifications, ne nějakými monumenty nebo nějakými vychvalovány, but by creating a community ale vytvořením komunity, that represents the ideas that that person stood for. Vytvořením komunity, která reprezentuje ty ideje, ty hodnoty, pro které ta osoba žila. So let us work like hell and try to see more how we can Takže snažíme se a dívejme se, jak více můžeme create communities vytvářet that will represent the ideas které budou that představovat Prabhupada has myšlenky, given us in his books. které nám Šrila Prabhupada dal. We don't want to abuse My nechceme nějakým způsobem znásilňovat books by beating each other over the head with things taken out of the books. ty knížky, že We don't want to abuse the books by taking things out of the books my nechceme s and beating each other over the head with all these technical rules and things. že z nich budeme vytahovat věci a budeme si tlouct o hlavu ty různé technické věci. Sometimes we take things out of context, Vytahovat věci mimo or we use kontext. philosophy just to beat someone and to try A nebo jenom využívat té filozofie, aby jsme někoho porazili. force them in some way based on our ulterior motive. A založeno na našich. Or we force them in some way based on our own ulterior motive, on our own ideas. A to prostě nějakým způsobem to používat jenom pro naše vlastní We motivy. want to worship the books My by chceme creating a community knížky tím, že vytvoříme komunitu, that represents what Prabhupada wrote in his books. That means by going deeper and appreciating the essence of the books. to, co Šrila Prabhupada napsal v těch knihách, a to znamená jít stále hlouběji v tom, co tam Living it, Prabhupada napsal. and then we can share it as a wonderful, powerful international community. Žít to a sdílet to jako mocná mezinárodní komunita. Hare Krishna, thank you for allowing me to be with you. And I'm excited, hoping that we'll all be able to be together more, especially as we Takže děkuji, že tady mohu být s vámi a jsem jako nadšený a doufám, že budeme moci znovu keep this Paribhasa forefront. Že budeme schopni udržet tuto paribhasu Prabhupada's book as the artery, as a major seed for existence. jako hlavní věc Prabhupádovy knihy, hlavní věc pro celou existenci. So Miss Bhakti Tirtha Swami Maharaj ki? Bhakti Tirtha Swami Maharaj was this on the library party, and he was here in the East Block. A Bhakti Tirtha Maharaj byl v té knihovnické skupině a taky byl tady v tom východním bloku. He was traveling here in the 70s and with a wig and a suit and a tie and a briefcase, going to the universities, selling sets of books. Cestoval tady s parukou, s kravatou, s kufříkem po univerzitách a je prodával tyto knihy. Can you imagine? Late 70s, a black American in the communist countries going around with a suit and a tie and a wig. Dokážete si představit černého Američana na konci 70. let v komunistické zemi
který tady chodí v paruce s kravatou, s kufříkem. He was also here in Czech. Byl i tady v Česku a na Slovensku. And he put the books in the university libraries. A dal knížky do univerzitních knihoven. So, by the effort, by the sacrifice, by the austerity of so many countless souls, we're here today. Tím úsilím, obětí, odříkáním mnoha různých duší, tak jsme tady, díky tomu jsme tady my. Let us try to find some small way of showing our appreciation, our gratitude. Najdeme si svůj malý způsob, jak můžeme prokázat svou vděčnost. By just trying a little harder. Jenom se snažíme trošku víc. And everybody has got so much potential. A každý má takový nějaký potenciál. Because Krishna is the ability in man. Protože Krishna je schopnost v člověku. Krishna is ready to empower us unlimitedly. Krishna je připraven nás plnomocnit neomezeně. If he sees that we're not misusing his power, his potency. Když vidí, že nezneužíváme té síly. If he sees that we're actually truly selfless. Když vidí, že jsme skutečně nesobečtí. There's nothing that you cannot attain. Není nic, čeho bychom nemohli dosáhnout. Thank you for your sincerity and your patience. Děkuji za vaši upřímnost a trpělivost. And your hospitality. A přívětivost. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Shri Prabhupada ki, Hare Sankirtan ki, Dancing Book Distribution ki, Dancing Prasad Distribution ki, Pramanandi, Chakatrupishcha, Chakasundavyecha, Paritam Bhavane Vivashne. So you can get the books from Trilokatma, or you can also get them from your local center, your local temple, your local Hare Krishna dealer, whoever is your point of contact. Knížky můžete dostat od Trilokatmy, od lokálního chrámu, nebo od svého lokálního Hare Krishna dealera, jakýkoliv váš kontakt, který máte. Okay. Thank you. Hare Krishna.